Čaudi, já vítám Uroš Verlíka. Dneska tu mám zase vaření a budeme dělat polívku z játrovních nemlíčky. Takže lidi, přísada. Takže strouhanka, pepř, česnek, mlíko, vajce, sůl, majoránka, máslo a játra. Takže lidi, těsto máme hotový, takže takhle to dá vypadat, tak můžeme začít. Takže lidi, máme tu připravený jako znetíčky, zeleninu ze zahrádky a vegetu a tady můžeme do polívky. Stop. We can't. Je tu závěr, budeme to ochutnávat. Takže jdeme na to. To je dobrý. Everyone.